Tak, čau lidi, vítám vás v další video, tady Tomáš, Ondra, čus, A tady Kája, ahoj. a natočíme prank na Omeglích a Ondra bude samozřejmě stát a prankovat. Ne, asi. Jiný by to člověk nemohl být. Třeba jo, třeba ty. Jasně. Tak jak to bude. To prdele, to bych zapískal. Sorry. Ondra už dělá plán, že bude holka. Ano, přesně tak. A jestli by se vám to líbilo, tak můžeme natočit další díl. Dávejte lajky. 5 lajků, další díl. Ako vždy. To dáme. Já vím, že jo. Takže napíšeme asi 17. No, to 17, bude to lepší. Jo. Aspoň o ten rok mladší. Snap navržena. Ne. Mám. Ale. To přepít, vole. Prosím, nekoukejte se pod děti mladší 12 let. Jo, no. On se to koplo. Ahoj, jo, hovno. Já nevím. To nemůžu jít do krámu. Já nemůžu jít do krámu, jo. Tak pojď to mamka. Ale to neví, co bych chtěl koupit. A mamka nebude mít čas. Aha. A ráno jedu do nemocnice, do Roužice, protože mám zlomenou nohu. Na kontrolu. Ano, už na druhou. A pak 31. konečně budu mít to nahoda. 16. Jistý závaží. Já no, 15. Asi 5 nebo 7 kilový závaží, jestli nám tak se píše. Zatím na kol moc nepíše. Už jenom minutky. Jdeme se domů. No taky za chvíli půjdu. Ne, jak dlouho budem tak natáčet? Počkej. Můžete rovnou točit livestream, ne? To ještě nemám apku. Škoda. Ale u nás pát asi jdeš domů, víš? Kdo? Ty. Třeba jo. Asi těžko, když ráno jedu do nemocnice, ty inteligente. Kdy? Zítra? A jo, vlastně. Ráno. A jo, vlastně o víkend vlastně to mám krvnou, ale tak nevadí. O víkend bychom mohli natočit něco, ne? No. Petr Schulz, volej. Jaký šok? Nevím. Co to je? 16. What the fuck? A do prdele. Já jo. A do prdele, to. Hele, Tájo. Tájo, koukej. Mám pomenumenta, nebo jen se hodně. Kurou, zase. Existuje. Vady. Luka, ty vole. Ježišmarja, ty vole. Já jsem se tam teď trošku strapnil. Se jmenuje Čísla, jo? Jo. Já si prdel. Ne. Ježiši. Tája si teď taky píše na Omeglích, bacha na to. Ale drsňák. Fuj. To teplý a stan. Máš placebok? Ano, mám. Tvrdeli. Jo. Ale nedám. Jak se jmenuje? Kokotko. A jo, já už to vím.
Petr, já, co děláš ty kokota? Co děláš, buzerante? My tady podpálí za chvíli nohu, vole. Ty vole, do piči, au. Mé koule. Držáš si mě? Snažím ty koule, Já nepřidám, protože se šlím. Mu vole mají ty děse. Hej, ty jsi se kopal do palce, ale já nemám. Čau. Už to pata neustou. Šum. Asi taky bych ho pomáhal, vole. Petr. Co děláš? Petr Šulin, vole. Petr Šulda. Petr Šulda je ne. Pejsku. Jsem bejděl za hru. Poslouchám písničky, co to je? Bejděl právě si spokojila. Sám. Hudba. Ondra dobré čestí. Ondra dostává obrotanskou, fuck, nejlepší pětku s hvězdičkou. Nedělám, jak na paltrši. Ty vole, to posloucháš. Betino, hej ty takhle. Komovina. Hej, Betino, ty tu stál buchno. Hej, Betino. Co je, vole? Pojďte. Máš asi problém, kurva. Betino. Baby. Oheň. Oheň se mi nelíbí. Hledám jenom holku na pokec. Co tu hledáš ty? Kýho kokota. Karla Varla. Karle, máš napadlý Varle. Hledám jenom holku na pokec. Co tu hledáš ty? Kokoto. Je ty kokot. Kluka, který bude mít velkého Pardon, vážně se na to nekoukejte, 10 letý. Plus, prosím tě, koukejte. Plus 13. Nebo 12. Proč neumím? Prosím. Skoro si neumím cenzurovat. To by bylo celý video. Však jsem tu. Jo. Kde? Jaha, takové kokot, vole. Ještě nic netuší. Jo. Já ti dal pozor. Ok. Tady, what the fuck. Však jsem tu. A kde? Kluk, který bude mít velkého kokot. To jsem to napsal. Za chvíli asi budeme, za chvíli asi napíšeme infopráník. Že to byla sranda. Jo, tak jo, it's a prank prostě. It's a prank pro. Právě teď za kompem. Ty vole, to nemůžu napsat. Tak, nekoukejte se na to video. Tak to už ty vole. Hej ty atletko. Zapíčo. No to asi. Koukej, se udělá atletku tu nohu. To mi taky zapouzují ty vole prdělí. Ty nové mě na polce. Teď? Ano. Až mi to skáče po počítačem ten kom. Jo no. Na ten svět. Vystává více. Skáče.
neměl. Protože kdo ne? Tak hovno! A já vám řeknu vtip, co říkal Stejk. Pane, cítíte ten palec v prdeli? Ano. A mám objímci na moře. Kopíruje koka. Jeho šišku. Kopíruje Zemano. Ano, já jsem Zeman. Jeho pasy. To je kurva, ze mě nedáš prdel. Illuminate. Teď nás. Nechceš si jít psát na Facebook, ty co ty prsíš? Ano. Jo, prostě, hej, už si to představuje, jedna ruka v píči a ta druhá. No, takže jo, ale teď. Jo. Nebo toho kompu, vole. Takhle jenom. Jo, no, do stoupa. Prej. Takhle jenom. Jo, chápu. Úplně to chápu, jo. Bude ti ruky strmo na tom stole. Ještě takový kolečko. Když si tam vystíš takový celý to, vole. Já mám to víc. Vole. Celý se spojka. Hej, co uděláme jednou skutku? Hele, tam napiš, hej, co udělej, napiš mu tam. Mám pro tebe, mám důležitou prej, můžu se zeptat. Zase. Nechceš se pochlubit? Moc. Ráda. Gej. Ty vole, plamen! Já jsem cítil ten plamen na nose. Ty vole, lidi, ne do piči! On mi spálí vlasy, ty moc. Ty vlasy, kurva. Já to skání rozdělím. Já si jdu, hele. Co se na to sáhnu? Když to tak nepálí, vole. Já ty si ohřát. Ne, já nechci. Brutý čistě. Ty taky. Máš mi. Jo, prej. Budeš to mít čistě. Počkej, dobře, máš napchat? No, kurva, už ani toho neposlala. Počkej. Můžu. Zeptat? Jsou díky a dost. Díky. Ptaj. It's a friend. Já jsem. Já jsem. Kluk. Pane, nepíše. Nepíše ještě prank. Dělej. Prank. Je to tam. No, prank vyšel. Fuj. Muziku. Natáčíme na YouTube. Vole. Ne, já jsem mu chtěl napsat. Natáčíme na YouTube, vole. Pozdrav do videa. Nevadí. Možná by to mohl být konec, nebo dáme ještě jedno. Asi už konec.
OK, tak my se loučíme. My se teda loučíme. Toto byl všechno z našeho dílu pranku. Jo, a